Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to je další video, taková výzva. A o čem tato výzva bude? Bude to o tom, jmenuje se to slepá výzva. Nebo aspoň tak jsem to nazval já. A bude to o tom, že budu mít na očích šátek. A budu muset malovat věci, které jste mi napsali na Facebook, nebo který jsem si i vymyslel. Takže jdeme na to. Takže jako první tady mám kočku, ok? No problém. Jdeme začnu to za 3, 2, jeduška. Jsme jeduška! Jo, tady. Takže za 3, 2, 1. Takže je tady ty kakočka hlavu, teďka tělo, ty nožičky, tady nějaký ocásek, tady pošli, tak to bude šmát. No, takže to je kočka, a to udělám, no, aby se na to zjechali, vypadá to celkem dobře, ne? Jako další je auto. Tak já takže auto za 3, 2, 1, 3. Takže tady bude také. Tohle je teda tohleto prostě. Tady kolo, druhý kolo. Tady také kolo, tady okno. Tady bude nějaký panáček. Tady bude okno. Pes. Že jdeme na to, je to pro mě jako kočka, takže. Tady má hlavu. Tady má tělo. No, já se držím teďka ten prst, abych to došlo, co není. Tady. To je asi všechno. Ježišmarja. No. Ha. Ten má všechno jinde. Ten má. No. No. Vypěle se vůle uši. No to je. Bože, už mám jenom takovýhle malý papír. Taký papír mám dole na tom, co nechce chodit. A další moje vymyšlení je pán. A pak si dáme poslední dvě, které budou trošku chvíli. Že jdeme na to, že tady má hlavu, že tady má tělo, to je, můžu dělat takhle, takhle, tady tak, to je nějaký zip, tady oči, nos, pusu, vlasy, no a to je všechno. No! No, neříkal bych tomu nic extra dobrýho. Teď našel ten čas, kdy už budu dělat trošku ty obtížnější. Takže jako první obtížný je motorka a musím udělat s detailem. No, tak já motorku ale vůbec neumím. Jedno kolo, druhý kolo. Já motorky totiž vůbec neumím, takže to pro mě bude horor. No tak to je tady nějaký kolečka, nějaký ty kraviny, tady nějaké vejky, tady nějaké ty řidíka,
na tom také řídí. A takhle tady zrcátka. No, tady takhle to. Světlo. A tady mají ty pneumatiky, až to se ty kločka. Doufám, že jsem trefil. No bože! To si děláte srandu. Tak tohle to jako fakt. No, se na to podívejte, lidi. Tohle je moje motorka spálená. Líbí se vám? A jako předposlední to bude dům v lese, takže jdeme na to. Takže tady je nějaký dům. Tady okno. Tady druhý. Tady samozřejmě nějaký dveře. Tady nějaká cesta. Na domečku. Teďka začínám se stromama. Tady další. Celkem dobrý, jako není to zase tak strašný. Tak a jako poslední tady máme helikoptéru. Že tady je tohle. Tady má takhle to okno, tam je pán. Tady to tam řídí, tady jsou nějaké ty čudlíky. Pak tady má také tohle, to na přistávání. Pak nesmím zapomenout na vrtuly, to je nejdůležitější. Pak, takhle tohle. Tam je taky tohle z toho, tam je taky tohle z toho plno. No a to je asi všechno. No. Tak. No, já jen co říct. To je nejlepší. No. No a já teda doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dejte like a napište mi do komentářů, jak se vám líbily moje výsledky z obrázku mě. A třeba dejte odběr a já se vám teda tady všechno a ahoj!